Tak, první list Temoteovi, jsme znovu v třetí kapitole. První list Temoteovi, třetí kapitola. Proč od prvního verše až do sedmého? Věrohodné je to slovo. Kdo chce být biskupem, touží po krásném úkolu. Nuže biskup má být bezúhonný, jen jednou ženatý, střídný, rozvážný, řádný, pohostinný, schopný učit, ne nerváč, nýbrž vlídný, smířlivý, nežístný nebo nezíšný, má dobře vést svou rodinu a, a mít děti poslušné a počestné. nedovede někdo vést svou rodinu, jak si bude starat o boží církev. Nemá být nově pokřtěný, aby nespíšněl a nepropadl od souzení musí mít také dobrou pověst u těch, kdo jsou mimo církev, aby neupadl do pomluv a dňáblových nástrah. První kapitola Bible, první kapitola Genesis říká, že, že všecko, co Bůh stvořil, byl dobrý. Když to všechno, to bylo v dokonalém stavu. Jeho plán byl dokonalý. Jeho plán byl, že muž bude mít svou ženu a bude jí vést, bude jí milovat. Jeho plán byl, aby ploudili spolu a mnoužili se, aby naplnili zemi a, a panovali. Jeho plán byl, aby muž miloval svou ženu, sloužil jí, aby se o ní staral, aby byl milující, starostlivý, zodpovědný, věrný, spolehlivý. Jeho plán byl, aby muž byl mužný. A plán pro ženy, boží plán pro ženy. Byla by jo, aby manželka se podřídila takovému muži. A kde děti se podřídili orci a mámě. A kde každý člen rodiny, její společenství nebo společnosti oslávil Boha svou roli, jak muž, žena nebo dítě. Ale otázka znovu dnes ráno je, kde vidíme ty věci. Kde vidíme, že lidi používají nebo používají Boží slovo nebo žije podle Božího plánu. Kde vidíme rodiny, kteří mají pokoj, kteří mají klid, kteří mají lásku mezi sebou? Všude kolem nás vidíme jenom rozbité rodiny. Vidíme smatek a smůlu. Vidíme muže, kteří nevedou, kteří neslouží, kteří se neobědují. Vidíme ženy, kteří se nepodřídí svým manželům. Bratři a sestry, je to stejný příběh s dětmi. Nevidíme děti, kteří jsou podřízenosti. Nevidíme děti, kteří jsou pokorní a postušní. milující. Žijeme ve světě, kde muž může stát v čele celého národa, ale vůbec neumí vést svou vlastní rodinu. To je šokující že člověk má největší pozici celého státu, ale už je rozvedený dvakrát, třikrát, nemá vztah s svými vlastními dětmi, vůbec neumí vést svou rodinu, ale stojí v čele celého národa. Svět je v nohama. A to je důvod, proč Evangelium je tak radikální. Evangelium je radikální v takovém světu. To všechno opraví. List Titový, druhá kapitola, 11. a 14. verš říká, zjevila se totiž boží milost, která přináší záchranu všem lidem a vychovává nás, abychom se odřekli bezbožnosti a světských žádostí rozvážně, spravedlivě a zbožně žili v tomto věku. To je, co dělá Evangelium. A je dobře, abychom znovu pomátovali, že Evangelium nejenom z nás mění jako vevnitř. Spása není jenom, že, že teď máme odpuštěný říků, teď jsme spravedliví před Bohem, ale Boží z toho říká, že Evangelium změní i to, jak žijeme. Jak žijeme v praktickém životě. Změní celou rodinu. Dává celé rodině důvod, proč existují. Důvod pro manželství, důvod pro roli v manželství. Evangelium ukazuje, jak muži musí vést a milovat své ženy. Evangelium učí, jak žena musí se podřídit a vážit si svého muže. A učí, jak děti se musí podřídit rodičům, aby byly také připravny a schopní naplnit své budoucí role. A to je důvod, proč to, co studujeme, je tak důležité. Proč to, co studujeme, je tak vážné. První list Timoteovi 3. Čtyři a pět učí muže o jejich roli, jak muže, manžela a otce. A jak Petr se modlil během jeho modlitby. To není jenom pro muže. Je to pro celou, celou církev. I pro ženy, aby ženy viděly, jaké jsou povinnosti svých manželů. A, a vidíme, že všecko, co, co budeme probírat dneska, platí i určitě pro ženy. A i pro děti to, co budeme slyšet, platí pro děti. Tak náš cíl dnes ráno je pokračovat ve studiu, ve studiu toho, co říká Boží slovo o naší roli jako mužů. Už víme, že tento text nám dává čtyři zodpovědnosti, které musí poznat, aby dobře vedli své rodiny. A první bod, který jsme probírali, je, že, že jako muži musíme chápat své povolání, za druhé musíme chápat, koho vedeme a před týdnem jsme začali studovat třetí bod, musíme umět vést, musíme umět jak vést. Tento bod ještě probíráme. A Pavel píše ve verši čtyři, že muž má dobře vést svou rodinu a mít děti poslušné a počestné nebo studijní, studní překlad. Má dobře vést svou rodinu a udržovat, <coughs> udržovat, děti v poslušnosti se vší početností. To je, to je dobrý překlad, ale přesnější je Pavlíkův překlad, co jsme četli minule. Starší musí dobře vedoucí svůj vlastní dům, děti mající v podřízenosti se vší důstojnou vážností. Podřízenost, nebo slovo podřídit se, znamená nechat se vést, poddat se něčí vůli. Znamená, že je, je větší autorita nad tebou, nad mnou. Autorita, kterou musíme poslouchat. Tak dnes ráno chci společně probírat Důležité pravdy ohledně toho, co říká Boží slovo o tom, jak muži musí udržovat děti v podřízenosti. Jak muži musí udržovat dětí v podřízenosti. Některé věci budou opakovány, některé věci budou připomínky a některé věci budou upevňovat to, čemu už věříte. Možná některé věci budou nové. A doufám, že všechno bude aplikovatelné a nápomocné. Tak první pravda, jako opakování. První pravda je, to přikázání není jenom pro starší. Není jenom pro starší. To přikázání není jenom pro starší, je to pro každého orce. Pavel podobně píše každému křesťanskému orci v Eskimu, v Efeskimu 4, nebo 6, promiňte, v Efeskimu 4, verš 6, verš 4. A vy, otcové, Nedrážděte své děti k něvu, ale vychovávejte je v pánově kázný a napomenutí. Velmi podobný, co, co čteme. A navíc Pavel píše stejnou věc dětem v Koloským 3, verš 20. Děti, poslouchejte své rodiče ve všem, neboť to je míle pánu. Boží slovo říká, že tvůj oko, že můj oko jako otec, je, že musíme učit naše děti, aby se podřídili. Aby se podřídili. Druhá pravda. Pokud neučíš tvoje děti, aby se ti podřídili, ty se nepodřízuješ Bohu. Pokud neučíš tvoje děti, aby se ti podřídili, ty se nepodřizuješ Bohu. Bůh nám nedoporučují, nedal nám návrh nebo názor, dá nám přikázání. Znamená, že žádný z nás nemá právo vychovávat své děti podle své představy. Nemáme právo. To nejsou naše děti. Na jedné straně můžu říct, že mám tři holky. Ale na druhé straně musím říct, že jako žádné holky nemám. Nejsou moje. Patří Bohu. Co nám zabůjčený na určitou dobu. A když Bůh si pro ně přijde, bude chtít, aby byli v dobrém stavu. <laughs> tak pokud neučíš tvoje děti, aby se ti podřídili, jsi viny, my jsme viny z následujících věcech jsme v spouře proti Bohu a učíme své děti, že oni panují a my se jim, my se jim podřízujeme. Jsme viny z toho, že nemilujeme své manželky, protože neučíme děti, že musí respektovat mámu a poslouchat ji. A čímž ji neochranujeme. Navíc dovolujeme, aby naše děti se vzbouřily proti Bohu. Což je jako otec, který dovoluje svým dětem hrát si na dálnici před kamionem. Tak musíme učit naše děti, aby se potřídili. Abychom my se potřídili Bohu. Za třetí. Za třetí. To bude dlouhý bod. Musíme trestat naše děti. Musíme trestat naše děti. Většina lidí bude souhlasit, že je to potřeba nějak potrestat a desuponovat své děti. Každý s tím asi nějak bude souhlasit. Rozdíl je, jak. Jak. Nebudeme hodně mluvit o tom, jak. Psychologie infikuje všude církve, ale destrukce a zkáza kvůli psychologii a humanizmu, humanismus je všude vidět ve sborech. A jeden z důvodů je kvůli způsobu potrestání. Boží slovo nejen říká, že děti musíme potrestat, ale říká, jak je musíme potrestat. Říká, že musíme používat hůl. Musíme používat hůl. Svět říká, že to není nudné. Nežijeme ve starověku. Jsme vzděláni, máme elektřinu, nejsme barbaří. A víc a víc říká, že, že, to je týrání. bratři a bratře, sestry, znovu. Chtěl bych vám říct, je to útok. Ale ty stejný lidi, kteří říkají ty věci, jsou stejný lidi, kteří podorují potrat. Okay. Ty stejný lidi, kteří říkají, že když my používáme chůl, to jsou stejný lidi ve světě, ve vládě, všude kolem nás, kteří říkají, že člověk má právo zavraždit své děti. Okay. Neposloucháme svět. Máme jenom dvě možnosti. Bojme se Boha nebo bojíme se světa. A Boží stavu říká, co musíme dělat. Tak teď budeme probírat, jak máme, nebo proč musíme používat hů. Za A. Za A. Používáme hů, protože ukazujeme dětem, že my jako orcové musíme se podřídit Bohu. Boží stavu nám říká, co musíme dělat, když děti neposlouchají. To není jenom, že, že nás neposlouchali. Neposlouchali koho? Proto Boží slovo říká přístupy 23, verš 14. Neodpírej chlapci kázeň, když mu nabíješ holí, nezemře. Když nepotrestáš své děti cholí, neposloucháš, neposloucháme Boha. A Bůh teď musí nás potrestat. Podstatný důvod, proč používáme holeje, abychom my byli poslušní. To je jednou, jaký máme na to pohled. To je jednou, jak těžké to je pro nás. Bůh, Bůh nám říká, co musíme dělat a náš úkol je poslouchat. Bratři, Bůh je daleko moudřejší, než jsme my. Jaká mám 42. Kolik je Bohu? Bůh má daleko větší modrost, než máme my. A ví daleko líp, co máme dělat s dětmi, než víme my. A mimochodem, jsou, jsou tady dva důvody, proč Šalomo říká, že když mu nabiješ holí, nezemře. První důvod je, že když nabiješ Prokopovi, on se aby si myslel, že ho zabiješ. Že? On křiče a protestuje a bude se snažit co nejvíc, aby si myslel, že on zemře, že on umírá. A je to lež. Proto Šalamu říká, když mu nabíješ holí, nezemře. <slup> Za druhý, druhý důvod, proč šalomon to píše. Že když mu nabíješ holí, nezemře, je, že v dnech Šalamona také byli lidé, kteří řekli, že fyzický trest je zlý. <slup> Člověk je stejný ve všech dobách, jako člověk stále protestuje a vzbouří se proti božímu slově. Šalmo říká, ne, Bůh je moudrý. A musíme ho poslouchat. A mimochodem, chtěl bych se vrátit do toho, co jsme řekl před chvilkou. Když Prokop se vzbouří, když hodně potrestuje, musíme, musíme, je učit, že čím víc potrestuje, tím víc dostane na zadek. Že, že i během potrestání nemůže se, vzbo, nemůže jako se vztahat. Musí být postušný, musí být pokorný, musí přijat mzdou říku. A to taky znamená, Milan to změnil na začátku, ale ano, může brečet, to bude bolet a potom Musíš mu ukázat lásku. Hlavní důvod, proč potrestáme, je, abychom se smířili. Hřích ničí vztah mezi námi a Bohem, mezi námi a rodičemi. Potom musíme používat proutek, aby jsme vyřešili ten dřík, aby jsme se smířili znovu a potom jsme modlili spolu. tak ukázíme dětem, že my jako sebe musíme se podřídit Bohu, proto používáme proutek a hu. Za B. Učíme děti, že řík má důsledky. Učíme děti, že řík má důsledky, nebo že řík je vážný. Přísloví 23.14 znovu a tentokrát taky 13 a taky 14. Přísloví 23, 13 a 14. Neodpírej chlapcí kázeň, když mu nabíješ holí, nezemře. Ty mu nabíješ holí a jeho duši vysvobodíš z podsvětí. Vysvobodíš z Ty verše učí něco velmi, velmi důležitého. Učí, že trest má bolet. A proč? Fyzická bolest je boží plán, aby děti pochopili, že řích má důsledky. Hřích má důsledky. Nemůžeme řešit bez důsledku. Ve skutečnosti jediný důvod, proč vůbec existuje bolest, je kvůli hříchu a kvůli pádu. A Boží slovo říká, že mzdou říku je co? Je smrt. Mzdou říku je bolest. A to je velmi, velmi důležitý. Protože pokud Bůh neušetřil svého vlastního syna před svým spravedlivým hněvem, nebude šetřit vaše syny před svým hněvem. Pokud opravdu věříme, že mzdou hříchu je smrt a největší potřeba našich dětí je spása, budeme používat ků. říká, že hřík a nepostušnost jsou vážné a mají důsledky. Když Prokop tě neposlouchá a vstoupí do ulice, potrestáš ho holí a děláš to, aby to bolelo. Aby jsi ho zachránil před větší bolestí. Boží plán je, aby aby chůl měla bolest, aby zachránil ho před větší bolestí. To je divo, proč říká? Ty, ty mu nabiješ holí a jeho duši vysvobodíš z podsvětí. To bylo, on chce tě poslouchat. On to nechce znovu. A tím učí, že řík má důsledky. A mimochodem, ten čas, když můžeme používat, u, uh, je omezen. Přístovi 19, verš 18 říká, kárej svého syna, když je naděje ale nedej se únést, aby jsi ho usmrtil. Když je naděje. Je, je čas, když můžeš používat hůl a potom přijde čas, když už tě je příliš velký, už je příliš starý, teď nemáš předžitost. A teď on se nebojí Boha. Nebojí se pekla. Další důvod za Proč používáme hůl? Ukazujeme dětem, že je milujeme. Ukazujeme dětem, že je milujeme. Přístovi 13, verš 24. Kdo zadružuje svou hůl, nenávidí svého syna. Kdo ho však miluje, usilovně ho kázní. Musíme chápat, že nenávist, to, které mluví Šalamón, není o Emocích. Tento otec může mít nádherné pocity vůči svým synům a dcerám, může být velmi starostlivý a štědrý, ale pokud zadržuje svou hůl, nenávidí svého syna nebo svou dceru, protože se nestará o jeho duši. Muž nebo žena, který zadržuje svou hůl, nechová se synoví, jako že to je opravdu jeho syn. List 12, známý text, Hebrejům 12, 4 až 7. Ještě se sa až do krve nevzepřeli v boji proti hříchu. A zapomněli jste na napomínutí, které vám praví jako synům. Můj synů neodpočenují pánovu výchovu, ani neochabují, když si od něho kárán. Neboť Koho pán miluje, toho vychovává a švihá každého, koho přijímá za syna. Snášejte to ke své výchově, Bůh s vámi zachází jako se syny, neboť je nějaký syn, jehož by otec nevychovával? jste však bez výchovy, již se stali účastní všichni, potom jste. Nemanželské děti a ne synové. Je to proti tomu, co říká svět. A to je důvod, proč má název svět. A my, jako křesťané, kteří používáme Boží slovo, používáme Hůl, abychom ukázali svým dětem, že je milujeme. Braští sestry, potrestání je těžké. Není to pohodlné pro nikoho. To bere hodně času, to bere hodně energie, to bere hodně emocí. A to ukazuje, že biblický trest je oběd. Je to oběd. Ještě si dobře, dobře vzpomínám, kolik hodin jsme trávili potrestání dětí. Hodně, Já jsem taky hodně dostal. No, taky jsem potřeboval asi určitě víc. Ale můžu říct, že táta mě miloval. Ale přesně co říká, vážíme si tě, kteří nás potrestali. Já jsem si učil, že musím si vážit táty. Musím ho poslouchat. Nejsem pán. Táta je pán. Musím ho poslouchat. Potom že můžeme vést děti i k Bohu, aby chápili, že Bůh taky bere říky vážně a musíme ho poslouchat. Je to hodně času. Není to vyhovující potrestat desetkrát denně i víc. Ale pro mě je to velmi, velmi, to jenom potvrzuje. Že když to požijeme hodně, hodně a hodně, když jsou malí, když jsou starší, bude poslouchat. I včera my jsme o tom mluvili, že nejsme dokonalá rodina, v žádném případě, ale máme dobrý vztahy mezi sebou. Že jako žijeme jako rodina, než žijeme jako svět. Že chceme být spolu, že chceme travit čas spolu. Že jako máme mezi sebou lásku to je důvod, proč my jako rodiny, rodina, vy jako rodiny, že chceme poslouchat Boha a chceme ukázovat dětem, že je milujeme. Že milujeme je. Navíc to ukazuje lásku, protože naše děti jsou otroci. Jsou otroci říku. Jeho největší problém je jejich Největší problém je, že, že jsou padlí, že nemají sebe ovládání, že trest mu dává, co potřebuje, aby poslouchal, aby měl skutečnou radost a pokoj. Často vidíme děti, kteří jsou úplně smutní, protože nedostává jeho jako trest, které potřebují. Jsou frustrovány jsou závislí na hračkách a potom na, na, dalších špatných věcech. Ale když jsou malí a mladí, můžou se učit sebeovládání trestem. Zade, proč používáme hůl? Používáme hůl, abychom je učili, abychom učili děti moudrosti přístupy 22, vrš 15, v srdci chlapce, jezí hloupost, půl a naučený od něj vzdálí. Půl a naučený od něj vzdálí. Asi není potřeba prodloužit ten bod, ale děti přirozeně nemají moudrost přirozeně žijou pro Boha. Přístovi 29, verš 15 říká, hůl a pokáraný dá moudrost, ale chlapec, chlapec ponechaný sám sobě dělá hanbu své matce. Dělá hanbu své matce. Nevím, kolik příběhů mám. Kolikrát jsme byli v parku v kolikrát jsme byli jako v obchodu, kde jsme viděli nějaké zlobivé děti, vůbec nepostouchám jako mámu. Jako on chtěl, co chtěl, úplně jako se vztahou a úplně byl šílený jako v obchodu a máma ho varovala jako desetkrát. Jedna, dva, tři a co se stalo? Nic. Nic se nestalo. Protože on se nebojí mámy. A důvod, proč on se nebojí mámy, je, že on se nebojí táty. Že, že, on to nedostává na zadek doma. Dělá hanbu své To je skutečný příběh všude. Za E. Chceme, aby další měli naše děti rádi. Proto používáme hů jako křesťané chceme, aby naše děti byly příjemné a radost přinášející. Chceme, aby další lidé opravdu chtěli být s našimi dětmi a aby viděli ten velký rozdíl mezi našimi dětmi a dětmi nevěřících. Vzpomínám si, když jsem žil s smytovými, to bylo velká radost pro mě. Každá, asi každý to, to chápu, o čem mluvím. Jako, my jsme chtěli travit čas s jinými dětmi, protože byli tak hodní. Nebyli dokonalí znovu, byli říštníci, ale dostali hodně krát od Petra, byli poslušní, měli radost, bo to travit čas s nimi. To je přesně, co chceme my. Když používáme hůl, děti nás budou poslouchat a podržovat se nejenom doma, ale když jsme ve zbodu, když jsme v restauraci, když jsme v obchodu, Nehorší je, když děti neposlouchají rodiče a rodiče nic nedělají, protože nic nemůžou dělat. Ne, nemají kontrolu děti jako v restauraci nebo v obchodu, protože nemají kontrolu doma. Další. Skoro poslední. Ne, to bylo poslední. Poslední, OK. Ale chtěl bych dát nějaká pravidla, praktická pravidla. Ohledně toho, když používáme hůl. Musíme používat Boží slovo v procesu potrestání. Musíme používat Boží slovo. Znovu, přístovi 22, verš 15. V srdci chlapce vězí hloupost hůl a hůl a naučení ji od něj vzdáli. To nestačí jenom používat hůl. To nestačí. Předtím, než potrstáme naše děti holí, musíme s nimi probírat Boží slovo a ukazovat jim na to, co říká Boží slovo o našem chování. A co se stane, když Boha neposloucháme. Budeme se vrátit k tomu za chvíli a studovat, jak to můžeme dělat, ale chci tady zdůraznit, že naši děti musí spojit nepostušnost s říkem proti Bohu. Každý otec, máma a učitelka říká dětem, že jsou špatní a dělají špatně věci. Ale na základě čeho? Na základě čeho? Proč je to špatné, co dělají? Proč oni jsou špatní? Musí chápat, že je to špatně, protože Boží slovo to nám říká. Tak musíme probírat Boží slovo. Vrátíme se k tomu za chvíli. Ale k tomu chtěl bych přidat, že když používáme, no pokud používáme Boží slovo během trestání, musíme být jistý, že to není jediný moment, když oni vidí a slyší Boží slovo od nás. Pokud používáš Boží slovo jenom během trestání, ukazuješ jim, že Bůh je jenom Bůh zákonů a budou si spojovat Boží slovo jenom s špatným chováním. Což znamená, že Boží slovo musí stále být přítomné v našich životech. Musíme požívat Boží slovo ve všech situacích, aby naše děti věděli, viděli a slyšeli, že Boží slovo ukazuje na všechny aspekty života a ukazuje nám, jak se máme chovat a jak musíme žít v každé situaci. Další věc, Uč je, že je poženáný, když posloucháme. Je to poženáný, když posloucháme. Není to nic nového. Ale musíme taky zdůraznit, že dostaneme trest, když neposloucháme, a dostaneme poženáný, když posloucháme. To je přesně, co první žám říká. Učí velmi jasně důsledky říků a poženáný poslušnosti. Dobře, pokračujeme. A používáme hůl, nebo spíš proutek. To je velmi důležitý. Používáme hůl, nebo proutek. Nepláceme na tvář, nekříčíme, nepraštíme do hlavy, nebo nedáváme hrány, nebičujeme, nebo netřízníme. Dáváme na zadek holi. Hospodin dobře věděl, že když stvořil zadek, bude perfektní pro sezení a pro naplácání. Jo? Pan Bůh je moudrý a je, stvořil lidské tělo. Okay. Dobře, tak kde jsme v osnově? To přikázání není jenom pro starší, pokud neučíš tvoje děti, aby se ti nepodřídili, ty se nepodřízuješ Bohu. Za třetí musíme trestat naše děti. Za čtvrté. Za čtvrté. Čas. O. Nehledáme povrchní podřízenost. Nehledáme povrchní podřízenost. Božímu slovu nejde jen o vnější chování. Nehledáme jenom, aby tědi dělali to, co jsme řekli a zároveň měli srdce ve spouře. Chápu, že každé dítě je jiné. některé děti jsou víc tvrdohlavé, další jsou víc tiché, některá se otevřené bouří, další se podřídí na venek, když v srdci jsou naštvané a vzpůrný. Každé dítě je jiné. Proto musíme dobře chápat, jakou podřízenost hledá Bůh. Vzpomeňte si, že jsme probírali Genesis 8, verš 21, před dvěma týdny, což říká: Zaměřený lidského srdce je od jeho mladí zlé. A vzpomeňte si, že srdce shrnuje tři důležité nečelestné aspekty člověka: jeho intelekt, emocí a vůle. Ještě jednou, intelekt je o tom, jak myslí jeho srdce, vůle je o tom, co chce jeho srdce a emoce se týká toho, jak se stítí jeho srdce. A hospodů říká, že zaměřený lidského srdce je od jeho mladí zlé. To znamená tři podstatné věci. Jeho nebo její vůle je padla jeho intelekt je padlý. A jeho emoce jsou padlé. Jeho vůle je padlá, jeho intelekt je padlý, jeho emoce jsou padlé. Když Prokop řeší, všechny tři aspekty jsou zapojené. Jeho vůle je zapojená tím, že něco chce, jeho intelekt je zapojený tím, že přemýšlí o tom, jak to dostane, co chce a jeho emoce jsou zapojené tím, že reaguje během toho celého procesu. Možná Prokop je naštvaný, protože si mu řekl, ne, jeho intelekt je proti tobě, jeho emoce jsou proti tobě, jeho vůle je proti tobě nebo možná junior je naštvaný, protože si mu řekl, že musí posekat travu. A možná to on udělal. Možná, možná to udělal. Ale si viděl, že ale on to neudělal s radostí. On ne nedělal s dobrou náladou. To je vzpůra. Stejně jako Jonáš. Šel tam, po, po, po konečně tam šel, hlásal Boží slovo, ale dělá to s radostí? Vůbec. To děláme i my. A určitě to dělají děti. Řík funguje stejně v každém člověku. My dobře chápeme, co se děje v Prokopovi, protože to je přesně, co se děje v našich srdcích. A stejně jako s námi, boží cíl je, aby Prokop byl podřízený ve všech Oblastek. A musíme chápat, že čím starší to dítě je, tím víc se musíme zabývat srdcem. Když děti byly malé, jsme dělali jim na zadek. my jsme o tom mluvili dvě minuty a hotově. Ale potom musíme možná ještě dát zadek a mluvit o tom dvě hodiny. To je to je život. To je v pořádku. A musíme chápat, že bude porínit v každé situaci. Tak Prokop má pět let, chtěl hračku, kterou měl Hinek. Hinek nechtěl Prokopovi dát, tak Prokop mu dal pěstí. A v tom momentě ty jsi pokoušený, abys byl naštvaný, to chápu. Musíš to ukončit nějakou práci, nebo jako máma, možná musíš vážit, máš hodně úkolů doma. A teď musíš vyřešit tu bubovou ale v božím plánu to je dokonalá příležitost to učit boží slovo. Když lžou, když se hádají se sorozencí, když kradou nebo cokoliv, naše reakce je být naštvaný nebo netrpělivý. A to je sebestřednost. Protože ve skutečnosti je to dokonalý boží plán. Pro nás. Abychom s nimi mluvili o Bohu o říku, o Ježíši a o milosti. To znamená, že teď musíme probírat ty věci s Prokopem. musíme probírat nějaké podstatné otázky. A první otázka je, co chtěl? Co chtěl Prokop? Co chtěl Markus? Co chtěl Chloe? Jsme chtěli tu hračku. A musíš mu ukázat, že není vždycky špatně, když něco chceme. Ale musíme se zeptat další otázku. Proč Prokop to chtěl? Proč si to chtěl? Protože se mu to líbilo a ještě důležitější kvůli tomu, že byl chamtivý. Protože Prokop už má spoustu hraček. Už, už má hodně věcí. I když má jenom jednu věc, to stačí. Proč chtěl další? Protože je chamtivý a nevděčný. Což nás vede k další otázce. Co byl ochotný dělat, aby dostal to, co chtěl. V tom případě byl ochotný dát dalšímu pěstí. A mimochodem, to jedno, jestli je to o Prokopoví nebo o nás. My jsme všichni stejně, děláme úplně stejné věci. Řešíme a musíme se zeptat, proč jsem to udělal? Proč jsem to udělal? Co jsem chtěl? Proč jsem byl ochotný dělat to, co jsem udělal? Jenom abych dostal to, co jsem chtěl teď jsme připraveni mluvit o srdci. Protože musíme, musíme Prokopovi ukázat, že jeho srdce je zlé. A můžeme například probírat list Jakubův 4, 1 až 3. Odkud jsou boje a hádky mezi vámi? Zdali ne odtud z vašich, z vašich rozkoší, které bojují ve vašich údech? Tady Jakub píše, co si děje v srdci Prokopa. Dýchtíte, ale nemáte. Zavíjíte a žárlíte, ale nemůžete ničeho dosáhnout. Hádáte se a bojujete a nic nemáte, protože nežádáte. Žádáte a nedostáváte, protože žádáte špatně, abyste to vynaložili, vynaložili na své rozkoše. Tam vidíme přesně, Boží popis je, že všechny aspekty říku. no všechny aspekty člověka jsou v tom říku. Jeho intelekt je v tom říku, jeho emoce v tom říku, jeho vůle je v tom říku i jeho motivace je vidět v tom říku. Proto musíme mi pomáhat, aby viděl to, co se děje v jeho Srdci. Musíme mu ukázat, že důvod, proč udělal to, co udělal, je, že je hříšník, že je padlý, že je bez spouře proti Bohu a je pod božím hněvem. A znovu bych chtěl říct, ukázat na to, co, co nám ukázal Jonathan, že, že teď je dokonal, dokonalý čas, že můžeme mu ukázat dvě cesty. Tady je tvoje srdce, tady jsou tvoje volby, tady je, co děláš ty a tady je, co chce Bůh. Ty jsi zaměřený na, na sebe, Bůh je zaměřený na sebe, na jeho pravdu a na jeho slávu. Ty jsi udělal to, co jsi chtěl. To bylo založeno na sebe lásce, se, co chcí ty nebo co chceš ty nebo co jsi chtěl, potěšený, respekt nebo ovládat, co jsi nechtěl, možná konflikt, úzkost, bolest, rozhodnutý byl řík, krátkodobě rozhodnocený, jednoduché, dočasné, potěšený, vyhodnocený, řík, klame. Dlhodobě zhodnocený, smutek, teď dostane na zadek, bude mít bolest, jo. teď má vinu, možná má úzkost, závislost, frustraci, trest, možná nakonec i smrt. A potom ukázíme na druhou stranu, že když Posloucháme Boha. Že to je založené na lásce, že to je, co Bůh chce, jeho slávě, jeho svatosti. Rozhodnutý je spravedlnost. Krátkodobě je zhodnocený. Je to těžké, když neděláme to, co chceme. Ale dlhodobě je zhodnocený. Radost, čisté svědomí, spokojenost, pokoj, radost. A tak dále. Let's a sestry, Boží slovo je úžasné. A musíme, musíme být připraveni používat Boží slovo s našimi dětmi. A potom, například, jako v takovém příkladu s Prokopem, teď máme velmi důležitou příležitost probírat Evangelium. Jo? Teď máš dokonalou příležitost mu vysvětlit, že i když je otrok, i když je hříšný, že pán Ježíš přišel, aby ho vysvobodil z říklu a zaplatil za tu velkou cenu, za, za kterou by musel zaplatit prokop. Řekli mu znovu, že jeho jediná naděje spásí, není v dobrém chování. Není v osobní dokonalosti nebo v lepší snaze. řekni mu, že jeho jediná šance je v Ježíši Kristu. A když vyznáváme naše říky a voláme Bohu o odpuštění a spásu, on nás slyší a odpovídá. Bratři sestry, to je Boží plán. Je daleko víc. <laughs> To je povrch, co říká Boží slovo. A já si myslím, že je to dobrý začátek. Bůh je moudrý, jeho plán je nejlepší. A jak už víte, když žijeme podle jeho plánu, tak máme radost. Máme pokoj v rodině, máme pokoj, radost v církvi. A potom můžeme jí pomáhat těm, kteří jsou ještě ztraceni, aby měli to, co máme my. Pane Bože, děkuji ti za, za tvoje slovo. Děkuji ti, pane, že, že tvoje pravidla jsou často těžká. Že můžeme, nemůžeme být líní v tom, pane. Je to hodně úkolů, je to hodně práce. Ale, pane, vidíme, že ty ov ovoce jsou velmi dobré. Tak děkuji ti, co děláš v našich srdcích, v našich životech. Prosím tě, pane, hlavně tě prosím za muže nás tady. Pane, dej nám moudrost, dej nám sílu. Pomoc nám, abychom byli opravdu zbožní, věrní, orcové a muži. Pane, děkuji ti tí za ty muže, děkuji ti za to, co děláš, jak je používáš. Děkuji ti, pane, že že oni poslouchají tvoje slovo. Chápu, že větši, většina z toho, o čem jsme mluvili, je, je něco, co už dělá. Pane, chválím tě za to, ale pomoz nám, abychom byli věrnější, svatější, poslušnější. Aby jsi nám poženal, aby jsi nás použil v životech našich dětí. Děkuji ti ještě jednou za tvoje slovo. Amen. Amen.